Můžu vás na chvilku zastavit? Já mám takový dotaz, my děláme anketu. Chtěl jsem se zeptat, jestli znáte Svatovu Liknavou. Ne, to je kdo? No to bohužel neznám. Děkuju. Naschledanou. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? My děláme takovou anketu, jestli znáte Svatovu Liknavou. Svatovu Liknavou neznám, to neznám. Tak děkuju, naschledanou. Naschledanou. Dobrý den, znáte Svatovu Liknavou? Svatava Liknava? Nevím. Nic mi to neříká. Dobrý den. Dobrý den. Slyšel jsi někdy o Svatavě Liknavě? Ne, to je. Neznám. Děkuju. Dobrý den, můžu se vás zeptat, slyšel jsi někdy o Svatavě Liknavě? To z televize, ne? Nebo někdo takový jako... Z televize, nevím. Z televize se. Děkuju, naschle. No, tak my jsme se chtěli zeptat s kolegou, jestli byste nám něco mohl říct o Svatavě Liknavě, jestli ji znáte. Samozřejmě Svatovu Liknavu znám, to je velmi významná osobnost z hlediska abstrakce u nás. Je to osoba velmi nedoceněná, ale velmi významná, je to totiž průkopnice průmyslového designu u nás. Ještě by mě zajímalo, jestli je některý dílo, který je pro vás asi nejzajímavější, myslíte si, že je nejdůležitější? Osobně za nejvýznamnější považuji kompozice 1 až 16. Jsou to díla, která jsou málo známá, ale naprosto fantastická, nesou v sobě inspiraci Jacksonem Pollockem, abstraktním expresionismem a dokonce nesou obrovský individuální náboj. My jsme při našem pátrání zjistili spoustu věcí o meziválečné tvorbě, meziválečném životě Svatavy Liknavý. Ještě by mě zajímalo něco z období poválečným, 50. a 60. léta. Moc se nám nepodařilo zjistit, jak to vlastně bylo, jestli jsou nějaký prameny nebo je z čeho čerpat. Pane kolego, srovnejme Vladimíra Boudníka a Svatavu Liknavou. Vladimír Boudník měl v životě obrovské štěstí. Jeho grafiky byly velmi záhy proslulé, když to dílo Svatavy Liknavé upadlo úplně v zapomnění. Takže děkuji za rozhovor. Nemáte zač. Dobrý den, já bych měl pro vás otázku, jestli znáte Svatavu Liknavou. Dobrý den. Znám Svatavu Liknavou, znám její kompozice, dá se říct, že to je vlastně jedna z průkopníků abstrakce u nás a taky je ojedinělá tím, že je to ženská průkopnice, protože nebylo mnoho takových, kteří by se měli takový přehled hned ze začátku vzniku abstrakce vlastně ve světě. Svatava hodně cestovala, pokud je mi známo, a takže získala poznatky jak z francouzských počátků abstrakce, tak německých i ruského konstruktivismu a dokázala vlastně všechny tyhle ty podněty přetavit do své osobitý tvorby a pak vlastně aplikovala ty své abstraktní kompozice v textilní tvorbě, ve fotografické tvorbě, vytvářela vynikající fotogramy, čili její práce je mi známá a považuji ji za velice významného tvůrce českého výtvarného umění. Bohužel není známá příliš širší veřejnosti a myslím si, že to je i díky tomu, že vlastně jako žena měla ve své době nemoc výhodnou pozici a byla postupně mužskou částí výtvarné obce převálcována. Takže mám ještě jeden dotaz. Měla jste možnost se s ní někdy setkat osobně? Ano, náhodou skutečně jsem měla tu možnost, protože moje babička, která byla podobný ročník jako paní Liknavá, mě jednou vzala k ní do ateliéru, čili jsem měla dokonce možnosti, jako já si tam to příliš tak nepamatuju, byla jsem malá holčička, ale pamatuju si, že velmi na mě silně zapůsobila i při tom jediném setkání a vůbec ta atmosféra toho jejího ateliéru, že mě velice zaujaly ty obrázky naprosto nezvyklý, že jo, a že mi o nich velmi poutavě i vyprávěla, že na mě zapůsobila jako velice šarmantní osobnost.
se vcházelo až sem, protože schránky jsou na dveřích. A tady se zvonilo. Díle. No. Kuchyně je nářez, jako všechno jsou A tady je totiž, tady je součást té kuchyně. Součást, tady jsou ty výplně tady těch jako mříčky. To je vlastně jako domácí pracovna toho manžela, že jo. A jinak byl takový to. A já to nevím, jestli tady zítra už to bude, na zdraví to bude. Ty jsi skvěl klikše. Ale budu. Parkety jsou taky pěkný. No, ty parkety už jsou Široký jsem nedělali po tomu, že jo? Asi, to jsou takový starý tyhle ty. To je vinohradský formát. No, to je fakt široko. Ty parkety už jsou 3x vrátkování. Voskovaný, jako zase zašlapali, protože ještě není hotový. To se ještě pak jakoby jednou přerozkuje. No to měl naši stroj, ne? To je bar. Co se tam stalo? To je ta fotka z těch 60. let. Jo. To tady nefungovalo v původním stavu, kde jsem to mluvil. Jako jeden z těch spolumajitel byl druhý architekt, to znamená, že on prostě vždycky se staral do lidí. Na deň chladný den, bude horký den, je čas protitnout. Mladlesní svítá, hvězdy blednou svítá. Otevř na můj hlas, nastává už čas, nešli uprchnout se mnou. Ještě malou chvíli a bude den chvíli, bude konec dobrodružství svítá, na východě svítá, každý příští den bude jako sen, sešli uprchnout se mnou. Tak pojďme. Ještě tohle.